Zdravíme, mé jméno je Houbička.cz a já vás vítám u dalšího videa, tentokrát pokračil, že budeme další LEGO Harry Potter léta 1 až 4. Už je to docela doba, abych pravdu řekl, co jsem naposled vlastně natáčel. Je to vlastně, no, řekl jsem, že tady prostě týden až dva nebudu a už je to vlastně déle jak 1,5 týdne. A řekl jsem si, jo, proč, why not prostě dneska, prostě jakože začneme, why not prostě dneska. A už jakoby i na streamu mi hodně psali lidi prostě, že by chtěli další díl z tady té hry, z tady toho Harryho Pottera, že jsem se rozhodl, že dáme Harryho Pottera, když vlastně, abych pravdu řekl, tak vlastně já už teďka to natáčím po druhý, protože vlastně já jsem to natáčel jednou, ale to se mi totálně podělal zvuk a všechno, takže jsem musel úplně všechno zase odznova a úplně všechno zase odznova natočit, takže takhle to je teda, takhle na hovno to bylo, takže teďka vlastně jedeme zase odznova úplně jako jo. Tak a jasně, a musíme jít teda podle šipky, tam, kde jsme vlastně minule skončili. Tak, myslím si, že jsme posledně pozor, máme tady Rona! Tato jsem málem zapomněl tady ty, na tady tu hlavu. Tady je taky něco? Ne, tak tady zatím nic asi nemůžeme dělat. Jak to tak koukám. Ne, tady zatím nemůžeme nic dělat. Dobře, uděláme to plišek potom. Teď ale se musíme co nejdřív dostat vlastně do toho, kde jsme vlastně poslední skončili. Tady máme Hermionu, za kterou můžeme se převtělit výborně. Hermiona je naše oblíbenkyně, že ano? Mě by zajímalo, jako jak se tady ten šuplík, ne, jak se tomu sakra říká, to není šuplík, to je prádelník, ano, protože je prádlo, že jo, tak je to prádelník. Jak se sakra oživil ten prádelník, by mě zajímalo. Tak, tady si pamatujeme tohleto. Že jo? Tak, a jdeme ven, výborně. Tak. A teď rychle, uhni, kámo, pozor, potřebuji projít, a tady je šipka, výborně. Budeme co nejdřív prostě tam, kam máme. Jo, tady si pamatuju ještě ze minulého dílu, že tady byl ty psy. Takže Ronalda jsem chtěl, tak. Myš a myš poleze nahoru. Výborně, dědeky na druhé straně, to jsme potřebovali. Tak, Harry, pojď a jdeme na to. Ahoj. Výborně, děkujeme. A my můžeme jít teda dále. Výborně, tak a tady máme další šipku. Výborně, tak, sakra, to je strašná dálka tohleto, ale jakože, Já jsem tam pro ten modrej, uhni. Tak, máme modrej. Tady taky modrej, vem ho. Tak, hop. Tady je taky jeden modrej, vem ho, dobrý. Tak, dobře, máme to. Tady to nebudeme otvírat, teďka vlastně nepotřebujeme ani otvírat, my musíme jít stejně semka. A tady se musíme, jo, tohle vlastně nemůžeme zatím ještě, musíme se dostat tudy, ale proč tady je pořád ten duch, sakra, já se docela bojím. A máme tady, ukázku. Vem se učit Wingardium Leviosa, vem se učit Leviosa. Levi Osa.
Leviosa. Výborně, tak. Teď už můžeme používat Leviosa, což je paráda. A musíme zachránit 3 naše kamarády. Výborně. Já už teda, jak říkám, já už jsem to tady natáčel jednou, takže já vím úplně přesně, co máme tady dělat. Bohužel je to tak. Tak. Tady si vezmu nějaký drobáky. Tak. Jo, počkej. To mě musí ona zvednout. Ale, no tak, já tam nevyskočím fakt, jo, si děláš srandu ze mě. No, výborně, už jsem tam skočil. Tak. Čekej, tohle pryč. Tak. Sakra, jak se tam dává? Tak. Potřebuji vyskočit tady nahoru, sakra. Mě tam velkej. Jo, dobrý. Je tam dobře? Sakra, jak tam sakra vylíst? What the fuck? Co se děje, sakra? Co to je? Tak, vylez tam. Skoč. Sakra. Já tam nevylezu snad. Tak. Dobrý, vylezl jsem tam, paráda. Tak, a teď to můžeme celý přesunout pryč. Aby jsme mohli tady projít prostě nahoru. Tak, výborně. Já jsem potřeboval ten fialový, protože ten dává 10 000 coinů, to je fakt hodně drahý, takže chápete, že jo, úplně, že jsem to prostě potřeboval mít tohleto. Každopádně tady si pamatuju, že jsem vůbec nevěděl, co mám dělat, ale teď už to naštěstí vím. Tak, tohle jsem nechtěl, tak, hlavičku, výborně. Teď takhle, výborně, tak. Tady jsem vůbec nevěděl, si pamatuju dřív vůbec, dřív ty věc, že jsem vůbec tady nevěděl, co mám dělat. Naštěstí teď to vím, protože, jak říkám, dělal jsem to už jednou. Takže tak. Takže se omlouvám, že vlastně také předbíhám trošku. Ale je to tak. A tady vlastně jsem taky vůbec nevěděl, co mám dělat, protože když to zvednu, tak ono to nic neudělá, že jo, žádná packa. Nic takovýho. Takže já ho musím také trefit. Děkuju. Dát to sem. Výborně. A teď to můžu dát takhle, aby to chňaplo. Výborně, ne. Tak, a máme všechny 3. To jsme potřebovali, že jo, tohleto. A Wingardium Leviosa se nám otevřelo a máme to jako útok. Máme Leviosa. Máme Leviosa, prostě. Leviosa, overpower, everything, víte co úplně, no. Tak, a teď můžeme jít zase pryč, no. I jak tohleto, co nám tady nabízí, tak to se dává jen coiny, to nebudeme teďka řešit, jdeme dál, prostě musíme se dostat co nejdál dneska, prostě jít, co pé to. Aha. Student peril, in peril. Co je in peril, nevím vůbec, co to má být, jako. Wow. Další coiny. To, co bychom nečekali, že jo? Tohle nám asi nic nedá, což? Ta nám fakt asi nic nedá. Tak.
Ještě něco tady? Ne, asi ne, tak. Počkej, ale já chci nahoru, jako oni tam jsou ty, ty drobný. No nic, no, tak asi nebudeme moc zatím mít. No, nevadí, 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 nevadí. Musíme jít tedy tudy a tam se dostaneme pomocí tady těch, nevím, jak se tomu nadává, takže prvně, ne, prvně modrej, podle té značky musíme. Tak, potom zelený. Tak. A nakonec žlutej. Výborně. Kouzelník normálně, tyjo, jsem. Čaroděj. Ze země os. Tak. Hladnej kluk, zůstaň nahoře. A my jdeme nahoru. My jdeme ještě vejš, ještě vejš. Co to je tohle? TF. OK. A teďka se musíme dostat do těch dveří. A tady nám chybí nějaký odznáček, vůbec nevím, k čemu nám to je, takže jdeme se podívat, co tady všechno můžeme dělat. Co nám dá tohle? Nějaký kytičky. Tak. Tak, výborně, tady máme jednu část. Jinak tady máme nějaký. Co to sakra je, vůbec nevím. Počkej, moment, moment. Já nám tohle co něco? Ne, taky jenom to. Já hledám teďka docela jakoby, že něco, co by nám dalo něco speciální. Opat sem, bro, ne? Vyšli jí, ty vole. On nemůže vyslat tu svoji krysu, nebo co? Tak, krysa. Ale s kryso. Vyšli krysu, ta nám schodí tohle. Výborně. Pojď sem, jepaj. Ale. Pojď, co se nám do toho zase tady zamotávají lidi. Tak. Oh, a máme to, finito, vidíte to, no. 3, 4, 1, 2, 3, 4. Oh, to je peňázků, tohleto, to se nám páčí. No nic, jdeme dál, jdeme, potřebujeme se dostat, že ho tam, takže. Tak, výborně. Ne, ne, sakra, proč mi tam pořád lezou ty lidi, to není možný tohleto. Tak, výborně, máme to hotový. Tak a jdeme dovnitř. Další ukázka, no fucking way. Hajzl. Chudák. Troll je ve sklepení! Troll je ve sklepení! OK! A my půjdeme najít Hermionu. Hermiono! Tady nemůžeme nic jako dělat, nebo co? The fuck? Aha, tady další tady tohleto, už to chápu, tady to, tady budeme mít další jakože možnosti, ok? Získat nějakou speciální věc? Jedna za sedmi, what the fuck? Kolik jich tady sakra je, těch věcí? OK, kryso, běž, věříme v tebe, kryso. Krysa se prochází, ano, výborně, výborně, hodná krysa. Tak, honem dál, kryso, pojď, honem, šup. Nahoru. A výborně, máme to. Tak. A jdeme dále.
Tak. Výborně, máme tady všechny peníze. Všechny peníze. Ahoj, trole. Trole, ne, co, proč? Proč si to udělal, trole? 2 ze 7? Tak. Aha, jo, dobrý. Máme to? Dobré. A máme další, výborně. Co tady to dává nám něco? Jo, aha! Zajímavé, velice zajímavé tohleto. Velice propracované. Raz, dva. Máme 9. Já si chci ještě tady podívat ti. Jestli tady je ještě něco. Hele. Tak. A tak. Hele, a máme nějakou část? Výborně, výborně. To bych nečekal tohleto. Tak, každopádně, ale tady máme, musíme něco tady udělat, hele. Okej, co to je? Je to trojzubec! Yeah, velký trojzubec. Výborně, výborně. Ten budeme muset někomu asi dát, ne? Ne, počkej, to jsem nechtěl, tady to jsem chtěl. Tak, trojzubec dáme tady tý mořský paně. Oh, a je to, no jak se tomu říká v golfu, hole in one? Já vůbec nevím teďka. Neskouším si hádat, no to je jedno. Tě. Tak, tady máme zase trola. Jde na dívčí záchody, to neumí číst, anebo je to žena? To je buď neumí číst, anebo je to váže žena, nechápu, jako ten troll, u něj to vlastně nejde úplně jakože dobře poznat, u trola, že jo? Tak, výborně. Tak, máme tady ještě, jo, hele, tady je nahoře něco. Já bych to ale rád jakože, jo, tak, rozsvítil, výborně. 6 ze 7. Tak. Co nám dá tohle? Asi nic, dobře, ok. Dobře, no. Čekej, já chci tohle. Bum. Tak, 6 z 9. O 7 z 9. Je tady ještě někde? Není. Tak ještě tamhle vidím světlo nahoře jedno. Výborně. 4 ze 7. Tak a doufám, že bude ještě někde nějaký. Tak, moment. A my jsme žena! On je žena! On je žena! My jsme žena! Lidi, my jsme žena! The fuck? Ahoj, jsem žena, můžu jít na ženský záchodky? Děkuju! Tak, a jdeme na... O, oh, ne, já jsem chtěl ještě zpátky, já jsem idiot, bože, já jsem idiot. A oh, ne, to jsem podělal. To jsem podělal jako něco, ty kokos. No, to je jedno, chuda, ježiš. Ale ne, fuj, tak po něm bych fakt nechtěl jít na záchod po trolovi. Dobro, to vleze, ne? No samozřejmě, že tam vleze, ty vole, takovej smrt, ježiši maria, to bych asi nedal tohleto jakože, no. Ahoj. Ahoj trole, který má, ten nos vypadá jako kdyby, moment. Ok, jsem zpátky, já jsem musel vyřídit jeden, důležitý hovor. Tak, a nejradši bych se vrátil, jde to? Jde se vrátit? Nejde se vrátit, tak to je špatné. Tak toho nebudeme mít jednu část hotovou, tak to bych jí třeba udělal třeba někde jindy zase, no. Saky může stát ještě tohleto. Co to sakra?
Aha, takže my tady zametáme, jo. OK, jde se zametat lidi, no, normálně. Normálně se jde zametat, tyjo. What the fuck? Co to je? Tak. A kde máme ty, tady máme ty, 60 mi. Nech mě bejt, já si chci tady rozsvítit něco. Tak, výborně. Máme to, šoupem to, výborně, máme další část a bohužel nebudeme mít teda plnou část, což mě docela teda štve. Tak. Au, nech mě, hodnej kluk, hodnej, hodnej, nech mě, hodnej zlobr, teda troll, vlastně troll to byl, že jo. Bom. Tak, máme jedno stříčko pryč, okej, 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 pane, okej. The fuck? Okej. Okay. Tak, házej, hajzlík. Jo, trefil jsem to. Ha, výborně. Hohoho, na mě si nepřijdeš, kamaráde. Tak. A tohle bude kam takhle? Jak to by to mělo být? A, ano, ano, výborně, výborně, jsem dobrý, ty, já jsem to trefil akorát. Přímo do trolí hlavy. Ale kam se podělala ta scéna, kdy Harryho hůlka vrazila do jeho nosu? To tam asi nebude, no, tak nevadí. Příště, příště. OK, příště. Jo. Ježíš, vole, tam pořád. V tom smradu. Ježíši, úplně to cítím, až se... tak to asi nebyl troll. Když to cítím já. Tak tohle bych chtěl taky umět, takovýhle kouzlo, no. Jak prostě tou rukou úplně... Ach jo, někde bych chtěl dokončit s tady tím house chestem, jakože celým house chestem. Ještě se mi to nikdy nepovedlo, jako dokončit tady to. No, nevadí. True Wizard nemáme, to máme jenom na 50%, nevadí, nevadí, nevadí. A Stud Total máme kolik? Nějakých 171 tisíc, to by šlo. To by šlo. Máme Student Perla, což je dobré, za to dostaneme, že jo, tady tu Gold Brick, jeden ten Gold Brick. Level complete, nice. A dáme si Continue Story. Tak. Bude se zase nějaká ukázka? Nebo ne? Nebude. No nic, takže já už to asi dneska ukončím. Děkuju za shlednutí tohoto videa. Pokud se video líbilo, nezapomeňte dát like, případně odběr, případně komentář. A já se na vás budu těšit zase v příštím díle či videu. Doufám, že se vám bude teda, doufám, že se si trošku oblíbíte tuhle tu sérii, protože mě se totálně neskutečně líbí a hrozně mi to baví. Takže každopádně já se s vámi teda loučím, hobičky s vámi a zatím čuhus.